Renault Espace Automat. Automat dělal to, že skakal do nouzového režimu a jelo to velmi špatně. To znamená, že jsem to napojil na tuto diagnostiku Delphi. Nemám ji nějak extra dlouho, ale pomohla mi, našla tuto zavadu 070546 a tato zavada je senzor polohy řadící páky automatu. Takže senzor řadící páky automatu máme na převodovce, musíte sundat baterii, tady je autobaterie, tady je jenom vyklopená řídící jednotka a tady je ten senzor. No, to je senzor té polohy páky automatu. Přišel jsem na úplně něco jiného a hned vám to nasvětlím. Tak toto je konektor toho senzoru. A když se podíváte, tak je tam hodně vody a oxidace. To znamená, že to asi zoxidovalo, ta voda to tam nějak asi zkratovala nebo něco. No a ten druhý konec je tady. A já vám ho taky nasvětlím. No toto je druhý konec a je to od karoserie. A vidíte, jak je to pěkně zoxidované, jak to pěkně mění už barvy, všelijak. Kompresorem jsem to pořádně vyfoukal, protože tam byla voda. Až se to vysušilo, tak jsem tam nastříkal Contox. Pak jsem to několikrát nasadil a vysadil, aby se ty kontakty odřely, aby měly kontakt. A na závěr, než jsem to tam zasunul naposled, tak jsem to ještě stříkl vedečkem, aby to bylo trochu masné, aby prostě odpuzovalo vodu. Takže to je celé, mělo by to být dobré. Takže když je to v zeleném, jak je ten motor, tak je to bez chyby. Tady píše nula chybových kódů, že to nemá chybu. A tady je pořád ta sama chyba. Protože to nešlo smazat, ale teď po opravě konektoru už by to mělo jít smazat. Takže dám smazat chyby. No vidíte, že je nula, takže smazat šla, vidíte už je to v zeleném, ale ještě to raz přejedu, nastartuju to a pak to ještě přejedu raz diagnostiko, ať mám jistotu. Na palubovce se ta porucha projevila tak, že vlastně ten červený čtvereček kolem toho pečka zmizel. Jo, jak zmizel, tak se rozjela taková vlnovka jako porucha motoru, nouzový režim. Takže to nastartuju. Patečka, neutrál. Tečko, volitelné rychlosti. Neutrál. Patečka. Tak už překontroluju jenom ten automat. Máme to v zeleným, to znamená, že tam není žádná chyba, takže mám hotovo. Je to až ten třetí konektor k tomu senzoru a ze spodu tu vůbec není místo. No, já jsem to teďka natočil, ať vidíte, že tam nejde dát prostě ani ta baterka na tož tak ruku, abyste to tam odpojili a nějak čistili, jo. Takže ono to tu ze spoda moc nepůjde. No, díval jsem se, že kdyby se sundal celý ten podběh, to znamená, že kdyby se sundal ten plastový podběh tady, jo, tak byste se k tomu asi dostali, ale museli byste zase sundat celý ten podběh a dostali byste se z boku k němu. No takže z vrchu to nebyla žádná hruza, sundala se baterka, kryt baterky a vyklopil jsem tu řídící jednotku a bylo to celkem rychle, takže to jde z vrchu, nepotřebujete ani zvedat. Jo. Ze spoda si myslím, že by to šlo asi hůř.